a jsme z Úžic u Kralů. Táta nás dal dohromady. A název kapely vymyslel též manžel Metal Kids. Já jsem Markéta a je mi 9 let. Já jsem Míra a už mi bylo 22krát. Ty jsi, je ti 40. Ty bonzáku. Máma se jmenuje Jana a je 43 let. Její 18. Já jsem Martin a je mi 7 let. Jsme si všimli, že děti nemají talent na pokojový úklid, ale mají talent na hudbu. Manželka má talent, já trošku brnkám, pod ledna hrajeme. Chcem vyhrát talent českýho slavíka, turné po celém světě, dřív než bude v pubertě. My vám ukážeme, co je talent. Podle mého názoru nejvyšší člověk, kterého jsem kdy v životě spatřil. Zdravíčko. Zdravíčko. Na cvičínu. Trošku. Mě ale schválně zajímá ta výška, ale protože se s Majakom rozprávám. No, bez rohů nebo s rohama? S rohama. S rohama tak 225. Rodinná kapela, říkám to Rodinná správně. kapela a velmi hustá kapela. Metalová kapela. Těšíme se na to a my vám držíme palce. Díky. Je to vaše. Já bych se spíš ještě zeptal, kde je u vás tatínek. On. Ale jestli nám můžete ještě říct slušně, co děláte za práci, nebo? Já radím jiným, aby víc vydělávali. Ne, ale jaká ta profese? IT. IT. A maminka? Maminka dělá pro manžela IT. No, tak to je klasický heavy metal. Přesně tak? Tak můžete spustit. Děkujem. Nazdar lidi, je tady dneska vůbec někdo? Jo! Nikoho tu teda neslyším. Jo! Tak hodnotiť toto vystúpenie, myslím, že je trošku náročné, pretože ste vytvorili jeden nový hudobný štýl, ktorý je fantastický a stávam sa novým vašim fanúškom. Díky, díky. Já jsem prožila úplně ty nejkrásnější 2 roky s heavy metalovou skupinou Arakain a doteď je miluju a jsou úžasný. A pamatuju si, když jsem měla první koncert na Barči, jak jsem se učila taky tohle. A doteď to umím. Tak ono to má nejen v rámci toho, že to je metal, ale tam je taky půvabný, jaký malí děti umějí hrát kvalitní metal a ještě se přitom střídat. Takže začíná být vlastně otázka, kde byl český heavy metal, dokud jsme vás neviděli. Děkujeme. Teď zbývá verdikt, za mě ano. Děkujeme. Že určitě ano.
3-krát áno a vidíme sa ďalej.